Kdo je nejlepší brankář na světě? Na tuhle otázku si odpovíme v dnešním videu a začínáme tím sérii, ve které budeme vybírat 10 nejlepších hráčů současnosti na každý post. Takže pokud chcete, abych v téhle sérii pokračoval i příští týden pravým obráncem, tak do komentářů dejte hashtag chci pravého obránce. Dneska se ale podíváme na 10 nejlepších brankářů současnosti. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné TV. Mimochodem na svém osobním účtu jsem vydával video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý. Takže se na to určitě mrkněte, odkaz na video máte v popisku a stejně tak zde i máte uzavřenou skupinu s extra videema a zároveň tam najde také náš fotbalový merch, ale teďka už pojďme na dnešní video. Desáté místo, Kasper Schmeichel. Brankář Leicester City už několik let dokazuje, že patří ke světové špičce. V minulých letech měl dokonce i blízko k přestupu do velkoklubu, ale nakonec zůstal věrný Lestru. Dnes je mu 33 let a patří mezi nejlepší brankáře Premier League. Zároveň Leicester má třetí nejlepší obranu v Premier League. Lépe už je na tom pouze suverénní Liverpool a překvapení v podobě Sheffieldu. Každopádně velký podíl na defenzivě Leicesteru má právě Schmeichel a i proto se ho zařadil do mého výběru nejlepších brankářů na světě. Ani na devátém místě nebude žádný mladík. Manuel Neuer patřil jednu dobu k té úplně nejvyšší světové špičce. Dnes už sice nepatří do top trojky, ale v nejlepší desíce se pořád ještě drží. Stejně jako Šmajchlovi je mu 33 let, ale v Bayernu má stále neohroženou pozici. Bude zajímavé, co se stane v létě, protože do Bayernu přijde zdarma Alexander Nibel ze Schalke, kterému je teprve 23 let, takže má celou kariéru před sebou a sám jsem zvědavý, jestli si s Neuerem bude dělit minuty na hřišti a postupně ho vytlačí nebo zůstane pouhým náhradníkem. Každopádně zatím si Neuer drží jednak místo v základní sestavě Bayernu a zároveň deváté místo v našem žebříčku. Prvním mladíkem na mém radaru bude Unai Simons z Atletika Bilbao, které je známé tím, že má ve svém kádru pouze basky. Ve 22 letech je ale v Bilbao neohroženou jedničkou a začínají po něm pokukovat větší kluby. Jediným problémem pro kupce by mohla být jeho cena, protože v Bilbao jsou známí tím, že hráče prodávat nemusí a vzhledem k tomu, že má smlouvu až do roku 2023, tak Bilbao nic netlačí. Pokud by o přestup výš nepožádal samozřejmě sám hráč, potenciál v něm ale určitě je a uvidíme kam jeho kroky budou směřovat ať už během letošního léta nebo dalších přestupových období. Sedmé místo, další mladík, ale zároveň brankář, který už má mezi fotbalovými fanoušky momentálně slušný renomé. To je André Onana. V bránce Ajaxu už čtvrtým rokem ukazuje, že má dostatečnou kvalitu na evropský fotbal a očekává se, že v létě půjde do nějakého evropského velkoklubu. Potenciál je v něm určitě velký, ale za mě osobně musí ještě přesvědčit v kvalitnější lize, že na svoje výkony dokáže navázat pravidelně každý týden, aby potvrdil svou pozici mezi absolutní špičkou, ale je na výborné cestě. Pořád ještě to ještě mladý kluk a potenciál je v něm bezesporu sporu obrovský. Kde by podle vás mohl skončit ona na létě a jaký klub by ho potřeboval nejvíce? Dejte mi vědět do komentářů a uvidíme, kdo se třeba z vás trefí. Šestý bude Vojtěch z Česny z Juventusu. Juventus už má klasicky jednu z nejlepších defenzív na světě a jinak tomu není ani v letošním ročníku série A. Obrana sice několikrát ukázala známky nejistoty, přesto ale patří k těm nejlepším, ale z Česny je stálou oporou, na kterou se můžou spolehnout. V 29 letech je na vrcholu své kariéry a přestože bych ho do podobného žebříčku v minulosti nikdy nezařadil, tak dnes už sem právem patří a nedivil bych se, kdyby si pozici v Juventusu udržel i v následujících letech, protože kvality na to určitě má a myslím si, že pomalu se začíná zvedat i jeho jméno, protože z v minulosti byl jeden z těch hráčů, kteří se tak trochu víc kritizovali, přestože nemuseli, ale momentálně v Juventusu už druhým rokem ukazuje, že má kvality na to, aby byl top brankářem, takže základní sestava je poslední dva roky jeho. Teď přichází páté místo a začínáme první polovinu naší brankářské elity. Na řadu přichází neúplně oblíbený brankář Realu Madrid Thibaut Courtois ale letošní defenzivní výsledky Real Madrid zkrátka mluví za něj. 12 čistých kont ve 24 zápasech a nejlepší defenzíva v celé La Lize. V porovnání s konkurenčním Barcelonou inkasoval Real v Lize pohý 19 branek, zatímco taková Barca třeba 1,30. Můžeme tedy vidět propastný rozdíl a jedním z důvodů je její Courtois. Já jsem jeho výkony v minulosti několikrát kritizoval, nebyl jsem úplně přesvědčený o jeho nákupu, ale v letošní sezóně všem kritikům, včetně mě, vytřel zrak. Chytá skvěle, je spolehlivý a na mém seznamu nejlepších brankářů se dostal až na páté místo. Kdo by to řekl před začátkem sezóny? Čtvrtý bude veterán z Interu Milán, Handanovič, kterému v létě bude 36 let, ale stále patří k nejlepším brankářům na světě. Obrana Interu je celkově hodně kvalitní, ale právě Handanovič jim dodává tolik potřebnou jistotu a i v pokročilém věku je stále schopný konkurovat mladším kolegům a to více než obstojně. A nebavíme se zde jenom o chytání, ale celkově o práci s obranou a jakým způsobem dokáže řídit mladší spoluhráči před sebou. No a to, jak dokáže šéfovat celý obraně, už je jenom taková třešnička na dortu. Zkrátka, komplexní chytání od Handanoviče i ve velice pokročilém věku, kdy jiní hráči končí, tak Handanovič je stále na vrcholu a být v top 5 nejlepších brankářích, to už ukazuje, že nějakou kvalitu 100% mít musí. Třetí bude brankář Barcelony Mark-André Stegen. Nad jeho zařazením jsem uvažoval i výše, ale trochu doplácí na horší obranu před ním. Je sice pravda, že jeho individuální výkony snesou velice přísná měřítka, ale přece jenom v letošní sezóně La League inkasoval už 29 branek. To ve 26 zápasech není úplně ideální bilance a i přes některé skvělé individuální zákroky musím na prvních dvou místech upřednostnit jiný brankáře. Stačí se podívat, že takový Ederson se ale nevešel ani do nejlepší desítky Přestože z mýho pohledu je top, ale letošní sezóna byla z jeho strany doslova tragická, takže přestože Edersona z dlouhodobého hlediska hodnotím hodně vysoko a stopraceně by se objevil v top 5 nejlepších brankářů, tak vzhledem k výkonům z posledních měsíců jsem musel Edersona úplně vyřadit. To jenom říkám k tomu kontrastu, aby jsme si uvědomili, že, OK, Stegen je sice třetí, ale pokud se podíváme na to, že třeba Ederson není ani v top 10, což je top top brankář, tak chápeme, že ta konkurence tady byla opravdu veliká. Ještě co se týče Štegena, tak nejde jenom o jeho schopnosti v brance, ale zároveň je fantastický s míčem na noze. A co se týče brankářů, tak společně s Alisonem a právě Edersonem má nejlepší rozehrávku. Způsob, jakým dokáže najít protihráče i na delší vzdálenost, je doslova unikátní a i díky tomu si v mém žebříčku vysloužil třetí místo druhý bude úplně jiný druh brankáře než je Stegen. částečně by se dalo říct, že je ze staré školy. Není to sice žádný veterán, ale stylem, jakým Jan Oblak z Atletika Madrid chytá, by se dal trochu přirovnat ke staré škole brankářů, od kterých se příliš nechtěla práce s míčem na nohou. Samozřejmě je to hodně daný taky herním stylem, který se mi ne po svých hráčích vyžaduje, ale v jiném týmu jsme oblaka zatím chytat neviděli, takže pracuji s tím, co jsme měli k dispozici vidět. Jeho čísla ale mluví za vše. Atletico inkasovalo pouze o dva goly více než jeho městský rival a čísla oblaka v Lalize jsou ohromující. 27 zápasů, pouze 21 inkasovaných branek a hned 11 čistých kont. Jen těsně neskončil na prvním místě, ale jeden brankář ho přece jenom dokázal zastínit. Je to Alisson z Liverpoolu. Ve vzájemném souboji sice skončil jako poražený, když atleti vyřadili Liverpool už v osmi finále Ligi mistrů, ale komplexně je v celé sezóně Alisson znovu vynikající a překonal i oblaka. Liverpool má nejlepší obranu v celé Premier League, inkasovali nejméně branek, což je vizitkou samotného Alisona. Nebo nejenom jeho, je to samozřejmě i celý obrany, ale zároveň i Alisona. Za celou Premier League inkasovali neuvěřitelných 11 branek. 11 branek za celou sezónu, nebo co, celou dosavadní sezónu samozřejmě. To je dokonce o 10 branek méně než Oblak ale zároveň za stejnou dobu stihl udržet více čistých štítů, konkrétně 12, což je teda o jeden více než jeho konkurence Atletika Madrid. Stejně jako třetí štegen patří zároveň do trojice speciálních golmanů, kterým bych snad i věřil, že dokáží hrát v záloze a nedělalo by jim to větší problémy, pokud by samozřejmě měli dostatečnou fyzičku. Nejlepší brankář na světě je za mě teda Alison. A kdo je nejlepší brankář podle vás? Zároveň, jak by vypadala vaše ideální desítka nejlepších brankářů. Napište mi to do komentářů a hoďte mi tam vaše pořadí, jak by to celý vypadalo. Zároveň nezapomeňte ani na to, že jsem na svém osobním účtu vydával video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý, tak na to určitě mrkněte, odkaz na video máte v popisku pod videem a stejně tak tam najdete i uzavřenou skupinu s extra videema, teď jsme tam začali hrát i manažera a bude tam i náš fotbalový merch. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.